Před třemi měsíci jsme vám přinesli reportáž o rekonstrukci mateřské školy na ulici Poláčkova. Dnes jsme se byli zeptat na to, v jakém stavu jsou školská zařízení v městské části Brno-Líšeň místo starosty Václava Košuliče. Momentálně v Líšni máme po otevření mateřské školky Poláčkova, kterou jsme asi za 10 milionů znovu otevřeli, je nově zrekonstruovaná a vznikla nám prakticky úplně nová školka s kapacitou 75 dětí. Máme 7 mateřských školek v zástavbě sídliště a 2 mateřské školky ve staré zástavbě. To znamená celkově 9 školek, představuje to 675 míst. Všechny školky na sídlišti máme, dá se říct, v perfektním stavu, kdy za poslední 2 roky po nástupu nového vedení v dubnu 2008 jsme v tyto školky zrekonstruovali za cirka 40 milionů. A otevřeli jsme, jak jsem podotkl již před minule, mateřskou školku Poláčkova. Školky mají zrekonstruované střechy, dokonce jsme se rozhodli jít na novou technologii střech, znamená střechy sedlové místo střech plochých. Dále jsou všechny zateplené a vyměněny všechny vstupní dveře plus okna. Tím pochopitelně se snížila velmi energetická náročnost budov a snížily se i provozní náklady. Nyní přicházíme, abychom dokončili, protože to je náš úkol do konce volebního období, abychom předali novému vedení za rok všechny školky v takovém stavu, aby byly vlastně naší chloubou. Už nám byl schválen program generální opravy Trnkova, kde opravou splníme všechny hygienické předpisy, které momentálně tato školka nesplňuje. To znamená, že doplníme toalety plus umyvadla a rozšíříme plochy pro třídy, které momentálně neodpovídají stávajícímu stavu. Vznikne nám nová upravená školka, která bude mít kapacitu 65 dětí. A dále taky plánujeme výměnu oken na mateřské školce Šimáčkova, kterou kde oprava bude probíhat průběžně, kde budeme měnit okna. V dobrém stavu je základní škola Holzová a i základní škola Horníkova. Naprosto rekonstrukci musíme provést u základní školy Masárova a Novolišenská, kde máme už požádaný a projektově jsme připraveni o požádání dotací z evropských fondů. Na škole Novolišenské se to zdá velmi reálné ještě v tomhle roce a příštím obdobím sami snad na své náklady opravíme školu Masárova.